téměř nečitelné, jako by ho psal nějaký doktor. Adresuje ho svojí ženě. Nic zvláštního až na poslední část listu. Musím přiznat, že práce není vůbec jednoduchá. Pacienti, které si doktor Brown vybírá, patří mezi nejtěžší případy a obávám se, že delší pracovní poměr nepřichází z mojí strany vůbec do úvahy. Doktor Brown mi však před týdnem navrhl spolupráci na projektu, o kterém zatím nesmím nic prozradit. Příště snad napíšu víc. Mám před sebou těžké rozhodnutí, ale věřím, že pochopíš moji ctižádost a budeš se mnou souhlasit, ať se rozhodnu jakkoliv. Tvůj milující Thomas. Pojistky se budou hodit. Teď jsem ale vyhodil světlo v okolí. Měl bych odsud rychle zmizet.